Dobré ráno, je 5:30 a jedu do práce na 6:00. Mám ještě trošku času, ale moc ne. Jsem docela unavená, protože mi včera vůbec nešlo spát. No a my se uvidíme potom. Dobrý odpoledne, teď jsem přišla domů. Je 14:05, což docela jde. Skončila jsem kolem 14:40 a myslela jsem si, Ježíš, já jsem bílá. Myslela jsem si, že půjdu na nákup, akorát, že bylo zavřeno a otevírá to ve 14 hodin a čekat se mi nechtělo. Takže jsem šla rovnou domů, teď budu odpočívat, najím se hlavně, protože mám strašný hlad, nic jsem nejedla od včerejška. A odpoledne nejspíš půjdu na procházku, protože je venku, prosím pěkně. Krásně. Takže asi vyrazím odpoledne na procházku. A tak. Dobré ráno. Máme 8:19. A já se musím připravit do práce, protože začínám v 8. Potom pracuju do 12:45 zhruba. Potom začínám zase v 17 a končím ve 10 večer, doufám. Myslím si, že budu končit později, protože mám stravu, no, takže se mě tam nechaj. A hlavně je potřeba všechno klidit a tak. Takže uvidíme, jak to půjde. Nicméně zatím se mi tam líbí. Spíš jenom mě bolí chodidla, protože jsem zvyklá vlastně jsem zvyklá ve škole tak sedět 8 hodin v kuse, nebo ne třeba celou dobu, ale skoro celou dobu. A tady stojím 6-7 hodin v kuse bez přestávky a bez sezení. Takže je to takový neobvyklý a moje chodidla se musí zvyknout, protože to je takový, ne že nepříjemný, ale prostě na to nejsem zvyklá, tak. Tak jsem oblečená takové, samozřejmě mám svoje bečkůrky už vždycky a jdu si na to poty a utíkám, protože upřímně moc nestíhám, takže se zase proti světlu. Nicméně natáčet v práci nebudu, ale vezmu si vás sebou, takže budu natáčet potom. Čusík busík. Dobrý poledne, už jsem doma, mám teď zhruba 3-4 hodinky čas, takže si musím první uvařit, nebo spíš najíst, nevím, jestli budu vařit, ale nejspíš bude potřeba, protože se dneska večer vrátím pozdě a zítra jedu zase do Ženevy, protože musím pro nějaký papíry a chtěla bych si vyzvednout ještě nějaký jiný oblečení a tak. Nicméně teď si trochu uklidím, najím se a budu odpočívat. Nebolí mě zas tak nohy, jak jsem říkala minule. Myslím, že jsem to říkala. Tak to je fajn. Už si začínám zvykat a nejsem ani zas tak unavená jako předtím, ale dneska tam nebylo hodně lidí, takže to může taky být tím. No a uvidíme, co budu dál dělat. Tak už jsem dorazila do Ženevy, odpoledne jsem byla s kamarádkou a pak jsem si šla koupit ty věci, které jsou docela důležité, nebo aspoň kterými
usnadní, ulehčí život na bytě. A nechtěla jsem si to posílat, protože nevím, jestli můžu. A přišlo mi prostě obecně snadnější si to koupit a ještě se zeptat v obchodě, než si to koupit na internetu. Takže první taková trouba, Tefal trouba, air fryer a trouba zároveň, to vám více do detailu ukážu zítra. Tohle taky vám ukážu více do detailu zítra, nicméně je to robot, vysavač a vytírač. Nevím, jestli se to říká dohromady, protože na bytě tam je společný vysavač, ale já si někdy budu chtít vysávat, když třeba někdo bude chtít používat. A nemám tam nic na vytírání, je tam jenom vysavač. A obecně prostě mi to přijde jako dobrá investice, protože si myslím, že pokud se s tím nic nepokazí samozřejmě, tak si to můžu používat i tady v pokoji, i na jiném bytě a prostě tak. No, takže jsem si to koupila teď. Ať to prostě mám, můžu to používat tam na tom bytě. A tím, že si to vlastně můžu ovládat na dálku, tak to je taky dobrý, protože když jsem třeba v práci, tak si můžu vysát. A když se vrátím, tak je vysát a je to dobrý. A teď jdu do vany. Outfit of today. Teď se chystám na poštu, protože si musím vyzvednout dvě věci a potom jedu do města za kamarádkou. Nicméně už jsem se tady připravila nějaké věci, které se budu brát zpátky na hory a ještě si potom musím vyzvednout nějaké věci, které jsou jako do kuchyně, protože mi tam nějaké věci chybí. No a my teď jedem. Tak mám svoje dva balíky. Přesně své. Tak už jsem zpátky a otevřeme spolu ty balíčky. Mám tady první. Normálně české youtubery nesleduju až na Adele Brandy a Lucie Greenwich. A líbilo se mi moc, jak měla Adele Brandy vlastně merch. Tak jsem si řekla, že si ho objednám. A objednala jsem si ho asi před měsícem a půl a právě dorazil, takže se na to rovnou mrknem. Tričko, který má. A vzala jsem si ho hodně velký, protože mám ráda široký prostě věci a spíš ho budu nosit jako pyžamo, takže je fakt jako hodně široký, ale není zas tak dlouhý. Jsem čekala, že bude trochu delší. Nicméně je tady napsaný teda, no já, beautiful thinking a vzadu prostě takové věci, I am beautiful, I am enough a tak dále. To si nechám zatím tady a potom jsem si vzala mikinu. Kterou tu modrou, takhle, to jsem si taky vzala široký, je to L-ko, hodně široké, ale to se mi líbí schválně. A je tam jenom vlastně značka toho oblečení a je velmi příjemná vevnitř, je hladká, tak to je fajn, to jsem ráda, no. Takže tak, mikina. No a potom jsem dostala druhý balíček, který je větší, který je z Anglie. A je to vlastně, jsou to zase mikiny. Tak. Vypadá to takhle.
A jsou to vlastně dvě flísky, mikiny teda. Je to vlastně ručně dělaná práce, takže je to docela drahé, ale nevadí mi zaplatit více, protože je to ručně. První taková je tam i na krk. A velikostně si myslím, že je to perfektní. Ještě to ukážu potom jako líp. Nicméně tady jsou jako normálně ty čudlíky se tomu neříká, nevím, jak se to jmenuje. Teď a kapsa a je to vlastně dvouvrstvový. No, takže tak a vezmu si to na ty hory, protože jsem to chtěla na ty hory. A potom mám tady vlastně mikinu, svetr, mikinu. S kapucí, která je zelená, vždycky na každém tom svetru je takhle kravička, moc hezké. A znova, taky jsem si vzala L-ko, takže je to docela dlouhé a vůbec se to nehodí s mými kalhotami teď, ale je to super. Takže když to dám vedle sebe, ať to vidíte trochu víc, ta barva tady vůbec není výrazná, takže to dám spíš na Instagram nebo tak. Malá kravička, je to teda mikina s kapucí, tady je velká kapsa, která je dvojitá. A potom ta flíska takhle s těma, zase nevím teď, jak se to jmenuje, zase kravička takhle a potom zase kapsa, která je taky dvojitá. Na sebe si to teď nedám, protože je strašně vedro, takže bych jenom trpěla, nicméně si to vezmu sebou nahory a až bude větší zima na horách, tak vám to ukážu. A tak. Tak už mám připravený batoh, dala jsem si tam ty dvě mikiny, ještě jsem si tam dala třetí. Mám tam jedny kalhoty navíc, mám tam ty podkolenky. Tady mám teda tu troubu, mám tam jeden čaj. Mám ty pytle na třídění, které jste viděli v jiném vlogu. A potom si vezmu ještě tohle, takže budu dát batoh, vysavač, troubu a to je vše. Dobré ráno, přijela jsem pozdě večer, takže jsem si jenom udělala večeři a pak jsem šla spát. Dneska máme pátek a mám pořád volno. Zítra zase pracuji, ale trochu si to tady musím uklidit, musím na nákup. Chci začít stříhat video, tohle video, který vyjde v neděli, doufám. A potom půjdu asi odpoledne na procházku a na večer by měla přijet moje mamka s mojí sestrou, takže půjdeme nejspíš do restaurace a ukážu jim, jak tady bydlím a tak jdeme uklízet. Takže včera nebo předevčera jsem říkala, že jsem si koupila tuhle troubu. Je teda tefal trouba a není jako moc velká, což mi přijde fajn. A líbí se mi to, že vlastně se dá takhle otevřít jako normální trouba. Tohle se dá sundat ty dvířka, aby se to dalo všechno umýt. A nejvíc jako se mi na tom líbí, že je to vlastně air fryer, zároveň jako trouba a grill. Že se tam dělat jako hranolky, maso, pizza, buchty, ovoce, prostě všechno možné. A i tady je vlastně online jako receptbook. A to, co mi přijde hodně fajn, je, že je tady vevnitř 50 000 věcí, které můžete použít. První věc, která se mi líbí, je, že se to dá všechno skladovat vlastně v jedné věci, takže v té troubě a nemusí se to skladovat někde v nějakém šuplíku nebo tak, což mi přijde fajn. Samozřejmě to není placená spolupráce nebo to, jo. Jenom si myslím, že je to fakt dobrý produkt, tak jsem vám ho chtěla ukázat. Nicméně, první máme takovou širší prostě desku, nevím, jak to pojmenovat. Potom máme dvě menší. Potom
to má takovou, která jedna strana je na grill, je to tady je napsaný, a druhá strana je na pizzu. Takže je tam jako to kolečko schválně, což mi přijde skvělý. Potom tady je taková prostě, aby se to dalo všechno vzít. Potom se tam dá dát i jako celý kuře, že si napíchnete kuře. Tady jsou k tomu pity, to já používat nebudu, protože kuře nejím, ale třeba si na to napíchnu nějakou zeleninu. Potom tady je další, abyste si mohli vzít jako tady z toho grillu, prostě si to tam dáte a pak si to můžete vzít. Potom tam je jako normální deska, teda menší, kde si můžete dát nějaký sušenky, prostě všechno možný. A potom je tady teda manuál, který si musím přečíst. Nicméně si myslím, že pro jednu nebo dvě osoby to je fakt super. A tak jsem ráda, že jsem si to koupila, protože si myslím, že to budu používat každý den. Takže tak. Dala jsem si židle nahoru a není nic na zemi. Boty jsem si uklidila. Tady jsem se taky uklidila. Jenom si musím uklidit žehličku. A vzala jsem si jako ze Ženevy právě ty pytle na třídění. To jsem říkala před minulým vlogu, myslím, že jsem si nějaké kupovala. Takže jsem si je vzala sebou, abych mohla třídit. Tam je zbytek. A jsem ráda, že jsem si je koupila, protože teď je budu potřebovat a budu je potřebovat dřív, než jsem čekala, takže to je dobrý. Protože už je v obchodě vůbec nemají, takže to je ještě lepší. Nicméně teď si douklidím koupelnu, obleču se a půjdu na nákup. Jsem připravená na odchod a jenom jsem vám chtěla ukázat outfit of the day s tou novou mikinou, co mám. Je hodně dlouhá, což se mi líbí. A vzala jsem si L-ko, abych to měla jakože oversize. A vždycky si to můžu tak hledat dovnitř, když tak, a to se mi líbí. Je mi strašně vedro teď, takže už se těším, až půjde ven. Ale je fakt krásná. Jsem strašně ráda, že jsem si ji koupila. Ale jsem naštvaná, protože jsem si blbě, nebo prostě v pračce, se mi obarvily kaloty. A to jsem naštvaná, protože to jsou nové kaloty. Nicméně jdeme na nákup. Tak už jsem zpátky. Nakoupila jsem si pár věcí, tam jsem nenatačila, protože prostě jsem se na to necítila, ale prostě nebudu natačet v obchodě. Mám velkou tašku. Tady plně věcí, co potřebuji. Takže první jsem si vzala špenát do mrazáku. Už je porcovaný, takže si z něho můžu udělat buď nějakou omáčku, nebo si ho dát do lazaní, nebo tak. Potom těsto na pizzu, který si naporcuju, abych si ho taky dala do mrazáku a vždycky si ho jenom rozmrazím. A pak si udělám tu pizzu. Mám právě, jsem si koupila sáčky na mražení, abych to mohla dát zamrazit. Koupila jsem si mozzarellu na tu pizzu, abych si mohla udělat. Potom jsem si koupila utěrku, jednu. Aspoň budu mít tři, takže jednu na nádobí, jednu normálně na umývání a jednu erární. Koupila jsem si hořčici. Potom jsem si koupila tu... To není vařečka, prostě to vidíte, protože ta, která je tady, je úplně spálená a nechci ji používat. Potom jsem si koupila takhle na umývání, prostě na doby, i když mám houbičku, tak někdy je pro mě lepší tohle. Potom jsem si koupila dvě vařečky, byly spolu, takže jsem neměla na výběr, protože tady nejsou vůbec žádné vařečky, je tady jenom tohle, ale tohle je to moje nové a to jiný, co tady je úplně hnusný a používat to nechci. Potom jsem si koupila polentu, aby jsem si mohla normálně vařit. Hrášek na zamražení,
Potom jsem si koupila košíš, to nevím, jak se říká česky teď. Cizrna? Ne, cizrna to není. No, to je jedno. Potom jsem si koupila na záchod takový ty vodňový ty. Potom jsem si koupila malou pánvičku, protože za prvý byla ve slevě, za druhý tady mám jenom jednu a za třetí ta, která tady je, se na ní furt něco lepí a prostě není nějak extra, takže aspoň budu mít dvě. A no. Potom jsem si koupila veselou krávu. Potom jsem si koupila drátěnky, měly jenom 6 balení, takže jsem neměla na výběr. Aspoň mi to zůstane na dlouho teda. Potom jsem si koupila koření na pizzu. Potom jsem si koupila sáčky na led, aby jsem si mohla dělat led. Potom jsem si koupila kuskus. Je, padá mi to tady. Potom jsem si koupila čočku. Potom jsem si koupila produkt na umytí té varné desky, tak doufám, že to bude fungovat. Za chvíli to zkusím s tím, že to nastříkám, nechám to chvíli a pak to umiju drátěnkou a uvidíme, co z toho bude. Potom jsem si koupila brambory, aby jsem si mohla dělat... Jsem chtěla říct bramborovou kaši, ale spíš šťouchané brambory, protože bramborová kaše tady nezvládnu kvůli tomu, že tady nemám mixer. Potom jsem si koupila na prací prášek, ale je tekutý, takže prací tekutina. Nevím, jak to popsat. Potom jsem si koupila hranolky do trouby, menší balení. Olivový olej, protože tady mám jenom slunečnicový mýdlo, aby jsem si nemohla normálně umývat ruce, samozřejmě. Těstoviny na lazaně. A jako poslední tady mám formu na dort, ale kterou já budu používat na ty lazaně. A jsem ráda, protože se mi vejde do té trouby. Já jsem nevěděla, jestli se mi vejde. Vypadá to, že jo, tak to je super. A to je vše, já si dojdu všechno uklidit a potom zkusíme ten vysavač. Tak dala jsem ten spray trochu všude, tak doufám, že se mi to umije. Nebo aspoň, že ten smrad půjde pryč, uvidíme. Tak už mám doluxováno, luxuje to docela dobře a ještě je dobrý to, že si tam můžu rovnou dát vlastně takovou utěrku v podstatě, která mi to rovnou i vytře, takže to mám jako vysavač a vytírač zároveň, což je super. Zkoušela jsem to venku, jako šla jsem ven, aby jsem jako si poslechla, jestli je to hodně hlasitý a to a nepřijde mi to zase tak hlasitý. Ale tak záleží na člověku, nicméně někdy si luxovat musím, takže to prostě 20 minut za týden lidi vydrží prostě. No a jsem překvapená, protože ono, ten vysavač zvládl i vlastně přes ten schod. Tady je vidět, že to trochu špatně vysal, ale i přes ten schod zvládl prostě to, což je fajn. A potom jsem se snažila udělat jako dvě místnosti, že mám vlastně jako koupelnu, celou vyluxovanou teda teď a potom tu normální místnost, která je taky celá vyluxovaná, takže tak. Tak snažila jsem se to umýt, jak to šlo. Uvidíme, jestli to bude ještě smrdět, když přijdu do toho bytu, ale tady je to prostě spálený a snažila jsem se to jako tou drátěnkou, ale ještě to zkusím někdy jindy, prostě uvidíme, nicméně jsem si to všechno uklidila, umyla, mám to všechno čistý, no a teď si dám něco k jídlu. Early morning, I'm walking home, the streets grow busy, the lights turn down, early morning.
Dobrý den, dneska máme neděli, právě jsem se vrátila domů a jsem strašně umavená vena. Takže si uvařím, půjdu spát a pak budu stříhat tohle video. A jinak nic moc asi dělat nebudu dneska. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah.